Slanenčtí sprejeři mají k dispozici legální plochu u řeky, kde se mohou vyřádit. Mnohým z nich ale vymezený prostor nestačí a realizují se v centru města, nejčastěji na nových fasádách. V rámci obvodního oddělení Blansko, to znamená Blansko a přilehlé obce, jsme v loňském a letošním roce šetřili přes 40 případů sprejerství s tím, že každoročně je jich tak přes těch 20. V minulosti sprejeři často poškozovali také dveře blanenského kina. Jeho vedení se ale rozhodlo se dvěma z nich dohodnout a umožnit jim pomalovat je vlastním motivem. Ten by měl vydržet nejméně 3 roky. Berme to jako nějaký experiment, uvidíme, co to přinese do budoucna. Přinese to určitě kinu nějakou úsporu, protože neustále museli kupovat barvy a natírat ty dveře. S klukama tady z té komunity jsme se domluvili tak, že pokud do toho někdo vleze, tak oni si to mezi sebou vyříkají a prostě to opraví a udělají nový motiv, který už by nás neměl nic stát a budou se to snažit udržovat v tom pěkným stavu. V tom případě proti tomu nic nemám. Myslím si, že je to dobrá věc. Určitě je to lepší, má to nějakou koncepci a není to jenom takový jako bezpředmětní čmárnutí. Vypadá to hezky, mi se to teda líbí. Mě to nevadí. Dvojice sprejerů pomalovala i další budovy v centru města, samozřejmě s povolením jejich majitelů. Jejich díla zdobí například palírnu, několik garáží, fasádu soukromé firmy nebo dokonce interiér kanceláře.